Vítejte u dnešního videa. Optický klam, jinak nazývaný také optická iluze, je nesprávné nebo matoucí vnímání reality. Oko snímá nějaký obrázek, ale mozek ho interpretuje jinak, než je doopravdy zobrazen. Člověk pak například na obrázku vidí něco, co na něm vůbec není. V dnešním videu jsme se pro vás rozhodli připravit 5 nejúžasnějších optických iluzí, u kterých se rozhodně budete bavit, ale také vám pomohou objasnit fungování vašeho mozku. Tak se pohodlně usaďte a začínáme. Páté místo. Barevná fotografie. Tento naprosto skvělý optický klam vás přesvědčí o tom, že svým očím byste skutečně neměli věřit. Přitom zadání je velmi jednoduché. Po celou dobu se pozorně dívejte na černou tečku uprostřed této fotografie. Snažte se nekoukat nikam jinam. Jakmile se dostaneme na druhý obrázek, tak jej uvidíte barevně. Ovšem ve skutečnosti je černobílý a v momentě, kdy mrknete nebo trochu uhnete pohledem, to zjistíte sami. Tento optický klam totiž během pohledu na první obrázek znecitliví buňky v našem oku a černobílou fotografii potom doslova vyplní barvami, i když tam ve skutečnosti nejsou. Abychom se přesvědčili, že to doopravdy funguje, máme pro vás ještě jeden test. Je trochu složitější na pozdější vybarvování než předchozí, ale pokud vydržíte následujících 30 vteřin bedlivě sledovat modrou tečku, tak je pravděpodobné, že se vám to podaří. Za okamžik se přesuneme na další obrázek a vy se dívejte stále do stejného místa modré tečky. Zahlédli jste ho alespoň na okamžik barevně? Čtvrté místo, lesklé nohy. Pamatujete na tuto fotografii, která doslova obletěla celý svět? Objevila se snad na všech sociálních sítích a vzniklo kolem ní nespočet komentářů a různých teorií. Má tedy žena na nohách jakési průhledné lesklé silonky, nebo je to jen další optický klam, který naše oči špatně vykreslují? Ve skutečnosti si autorka fotografie pouze nabarvila nohy bílou barvou a vytvořila tak bílé čáry připomínající odlesky. Problém je tedy v našich očích a mozku. Mozek totiž využívá skutečnosti, které jsme viděli v minulosti, v tomto případě například lesklou průhlednou folii. A poté, když oči zahlédnou jev velmi podobný odleskům zmíněné folie, donutí nás si myslet, že nohy na obrázku se také lesknou. Teď, když víte všechny tyto informace, vidíte na nohách bílé čáry nebo se podle vás stále lesknou? Třetí místo. Překvap své kamarády. Nyní si trochu odpočineme od sledování monitoru a hledání iluzí. Naučíme se, jak nakreslit tento plot, kterým můžeme pobavit například spolužáky ve škole. Jedná se vlastně také o takovou optickou iluzi, kde se nedá určit, která svislá laťka je v popředí. Tak si vemte do ruky tušky a my vám pustíme zrychlený záznam.
Druhé místo, cihlová zeď. Na tomto obrázku vidíte cihlovou zeď. O tom snad není žádných pochyb. Vidíte na ní ale něco speciálního? Najdete tam například nějaký objekt, který tam normálně nepatří? Popravdě my jsme tam na první pohled nic nenašli. Zdálo se nám to jako klasická cihlová zeď. Potom jsme ale trochu ubrali jas a hned nám to bylo jasné. Nyní už i víme, co je na obrázku zdi navíc a úplně v pohodě jsme schopni doutník najít. Tato iluze je opět dílo našeho mozku, který neustále dokresluje svět neúplných informací. Kdo by totiž čekal doutník zapíchnutý v cihlové zdi a ještě k tomu zarovnaný s vodorovnou spárou, aby byl špatně rozpoznatelný. Nicméně teď, co váš mozek zaznamenal tuto skutečnost, tak už se vaše očekávání, co všechno může být součástí cihlové zdi, změní. První místo, tři ženy. Zde vidíte tři ženy, na kterých není nic moc divného, tedy kromě toho, že jsou vzhůru nohama. Tak si je tedy obrátíme. Dokážete poznat, co se s jejich obličeji doopravdy stalo? Náš mozek je mistrem v rozpoznávání obličejů. Občas dokonce vidíme obličeje i tam, kde vůbec nejsou. Toto vnímání se nám ale razantně změní, pokud daný obličej otočíme o 180 stupňů. Na prvním obrázku se nám tedy obličeje žen zdají být v pořádku, protože jejich oči a ústa jsou přetočena přesně tak, jak jsou ve skutečnosti, i když zbytek fotografie je vzhůru nohama. Když tedy celou fotografii otočíme, zjistíme, že v očích a ústech je něco špatně a celý obrázek na nás působí poněkud hrozivě. Děkujeme, že jste s námi byli až do konce. Pokud se vám dnešní video líbilo, rozhodně nezapomeňte dát like nebo odběr, aby vám už nic neuniklo. My se s vámi pro dnešek loučíme a vidíme se zase brzy u dalšího videa.